Vždycky jsem chtěl být pilotem velkého dopravního letounu. Světla, zapnuto, pane. Výhřev sedaček, funguje. Rozmrazování čelního skla zrcátek, aktivováno. Klimatizace, telefon, rádio. Koncert začíná, pane. Současné automobily jsou vybaveny celou řadou elektrických spotřebičů, které zvyšují příkon. To klade vysoké nároky nejenom na akumulátory, ale celkově na celou elektrosoustavu vozu. No co no, jsou zkrátka pohodlný a i při cestě na víkendový výlet chci mít spojení se světem. Znáte to? To je ta závislost na komunikačních technologiích. Srdcem elektrosoustavy každého automobilu je akumulátor. U vozů Škoda ho naleznete v motorovém prostoru. Obecně platí, že čím větší motor máte, tím větší baterii s vyšší kapacitou byste měli používat. Funkce baterie se zakládá na principu galvanického článku, ve kterém se nachází elektricky vodivá kapalina, elektrolyt a dvě od sebe oddělené, rozdílné kovové elektrody. Chemická reakce těchto kovů s elektrolytem uvolňuje elektrony, které mohou být využívány k vykonávání elektrické práce. Životnost baterie závisí na způsobu jejího používání. V případě Škoda originálních akumulátorů to může být klidně až 10 let. 10 let? Tak dlouho tohle auto mít nebudu. U mýho starého auta, tam jsem koupil baterku někde na pumpě, tak tam jsem v zimě měl problémy nastartovat už po 2 letech. Vždycky jsem musel zavolat souseda se startovacíma kabelama, anebo rovnou žlutý anděli, no. No to byla ostuda. Dle statistik asistenčních služeb stojí vybitá baterie za většinu problémů na cestách. Kvůli jejímu nízkému napětí není možné nastartovat motor bez cizí pomoci. Problém ale není vždy pouze v baterii. Je potřeba zkontrolovat i alternátor, který v případě závady nezajišťuje dostatečné nabíjení baterie. Servisy Škoda kontrolují akumulátory při každé preventivní prohlídce. Jde o jednoduchý zátěžový test, který odhalí skutečnou kondici baterie a její připravenost na náročné zimní starty. Pokud má nízké napětí, snažíme se pomocí diagnostiky najít příčinu v jiných částech elektrosoustavy vozu. Originální baterie Škoda jsou bezúdržbové a dobře odolávají i samovybíjení, takže auto dobře startuje i po delší odstávce. Podmínkou bezproblémového a bezúdržbového provozu je ale plně funkční alternátor. Pokud je přeci jenom potřeba akumulátor vyměnit, je lepší svěřit to servisu. Ten vybere správný akumulátor s patřičnou kapacitou a specifikací, protože například baterie pro Superb je jiná než pro Citigo nebo modely vozů Škoda vybavené systémem Start-Stop. U moderních vozů je potřeba o výměně akumulátoru vždy informovat systém řízení spotřeby elektrické energie. Pokud to servis neudělá, bude nový akumulátor nabíjen jen na omezenou kapacitu toho předchozího opotřebeného. A tím se jeho životnost podstatně zkrátí. Ahoj, miláčku. Ahoj. Hle, já tě blbě slyším trochu. A navíc mi dochází baterka. No, a ještě jsem si zapomněl nabíječku, tak teďka asi nebudu pár hodin na signálu. Co? Miláčku? Miláčku? Kluci, bowling platí. Já to auto miluju. Škoda. Simply clever.